Jdeme na to hokej, tak pojďte šachy. Doufám, že vám to aspoň trošku bude. Co je kámo? No, vidíš to. Tři stovky máme, výborný. Ježíš, to bylo hrozný. Kámo, 310 korun z litru. Strašný. Tak pojď se ukázat. No, mi to bylo lepší jak 300, ty kráso. A zás to vypadlo, proč? Tam taky na těch šachách. Tak to je mega sada, hej. Tak to jo, 1830 korun tady máme. Yes, nekecej, poj! Super, pojď se ukázat ty. Grázle, jeden zlatavý. No, Ačko do třetího násobek. Joj. Jo, dobrý. Pozor. Pojď ještě něco, ale. Škoda. Ale už máme rozhodně více jak předtím, no. Tady máme 4 kila na jednu otočku. Tak aspoň pěti bába, no, hitnuta. Vidíš to. 4,80 krát 2. Kdybys tam dal radši ten skater, viď? Ty grázle. Boj. Pojď to násobit aspoň. Yes. Ještě. Nice, a ještě násobek, 10 do 3. Máme jí tam, super. Super násobek, kámo. Joj. Hodně škoda. Jsme tam měli přes kilo. Kdyby tam přišel krát 5, tak to je hnedka 5 kilo z toho. Joj. Dvakrát krát 3. Dobrý. Ječko do druhého. Škodíca. Ale aspoň lepší bonus, no. Už tady máme přes 60x, tak to se dá. Dvě koruny krát 3. Desítku do prvního. Jaj, hodně škoda. 812 korun, no, tak tady máme, kolik to je. Necelých 70x. Ale jo, ale už škoduje, to já neříkám nic, samozřejmě, že jo. Nice, nekecej. Tak si tady dáme bonus handogrando, typovando. Jdeme na to, pojď. Pojď něco okázat, draku. Na, co? Kámo, na první otočku 3 boudy. Wow, pojď tam dát sloupek modrých. Wow! Kámo! Tak, co ti je? Pojď ještě ale. Jaj, to mělo být až do konce, hej. Pojď ještě, takový hezký setup od začátku. Yes, cože další bouda. Wow, tak to je dobrý setup, hej. Teď ty modré na začátek. Yes, full Ačka. Tak to bude rána, hej. To bude rána. 1800! 150x na otočku, nazdárek fulkáčka, tak to bude další rána, wow, dalších 130, tak co ti je kámo, přes 200x, co přes 200x, tady máme přes skoro 350, panenko Maria, what the hell, psíku všemocná, tak to je dobrá jízda. Simče, dobrý, hezký dva máme. Nejdřív nás to stáhlo o troječku a pak jsme chytili přes 4000 bonus teďka. Takže super. Tak jdeme dalej. Ale hezké veldy. To je dobrý. Pěkný skoro litříček. Wow, a máme tady bonus. Tak, o co tady jde? Hodně pěkný. Máme tady nějakých 80 přes 80x win a máme ještě celý bonus. Pojď jo. Kamarádčík. A čáko nemi. Wow. Škoda, že nebyl červený, ty jo.
To by bylo hnedka nice. Tak ale pěkný, cože krát 4. Wow, tak to jsme neměli, ani nepamatuju. Hej, a máme tady už přes 100x a máme další krát 4 bonus. Pojď urvat květák, Gemíku. Pojď, kámo. Jaj, co to je? Nedělej krát 4. Kámo, nedělej. Ne, ne, co to dělá, hej. Wow, aspoň, kámo, wow. Pěkný zelenáček, kámo. Hezký. Už za ty dva flusance omluva. Nice, tak tady máme skoro 200x. Wow. Wow, další bonus, pojď, kámo. Co ti je? Yes, tak o co tady jde? Kámo, krát 6, tak to jsme neměli, ani nepamatuju, hej. Tak to je mega jízda. Už tady máme přes 3k a máme krát 6 bonus. Tak to je šleha, hej. Pojď ale něco pěkného, kámo. Pojď ten, co jsme měli na začátku, 500x. Jaj, pojď. Taková škoda krát 6, ty děláš srandu, ne? Jaj. Mega škoda, hej. Ale 3,5k, úplně brutální bonus. Úplně brutální bonus, tady máme 3,5 tisíce. Ale mega škoda toho krát 6, pane bože. Tam jsme se nedostali aspoň rok. A škoda, že to tam nedalo takovouhle, nebo že to tam nedalo jako lepší věc. Ale nice, skoro 300x tady máme. A nějakých 390, nebo 290 něco x, wow. Výborný, úplně exkluziv, kámo, 27 spinů a máme tady 20 ohromných X do naší kapsice. Pe legendary, kámo, legendary, jdu se radši najíst, kámo, no, to, musím dát pauzu tady z toho, to nezvládám psychicky, no, ryby neštěkaj, kámo, ryby lovím, než jdu spát, kámo, a já jsem rybář a ty ne, kámo, jo, to jsem si odnesl z tohohle písničky. Yes, vole, rybíca na to, ne, asi, do trojuhelníka, no, tak to bude, rybí pomazánka na druhou, minimálně, tak. Pojď po nás hodit jednu udicu. Ty brďo, na prvního šluka tady máme 10x, jo. A už máme rybarčíka. Dobrý. Pojď pokračovat. Tam není. Taky ne. Aj. Jaj. Ty krásko, tak teď tam mohu být, no. Pff, děkuju. Máš hezkou rybu v ruce, no, jako. Dobře. Dobře. Tak dobrý, tady to je lepší, to už je aspoň s nějakými lováky, že? A ještě jednoho prosím kolegu. Ještě jednoho bych poprosil kolegu. Jup, sice má jenom v ruce rybu sakramensky, ale dobré, ale dal nám dalších 10 špindů. Tak aspoň, no. Doufám, že v nich ještě něco potkáme, pojď. Nice. To by ne. 3 kilo čeroka psíce. Čupr. Tak už tady máme 60x skoro. Dobrý. To pojď ještě dva, kámo. 7 špindů. Pojď ještě dva. Oj. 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 Tak nic, no. 780. Aspoň, no. Dost dead spinu, no, zase na tom krát dva. Ale dobrý, no, není to úplný odpad. 786. Yes, nekecej, kámo! Wow! Wow, tak to čumím docela rychle, hej. Pojď, ptáku. Pojď nám tady rozohnit. Dobrý. Špatný. Dobrý. Oranžovej do třetího. Dobrý. Zelenej do druhýho. Tak, teď? Yes, pěkný, pěkný.
Už tady máme hezký násobky. Pojď montovat, kámo. Škodíca. Ale už tam máme aspoň nějaké násobky. Aj. Zrovna dva vyhodli tam. A žlutej do třetího, kámo, pojď. Yes, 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 yes. Tak, co pak to tady máme, hezký. Už tady máme přes 100x. Máme tady krásné násobky. Pěkný ptáčku. Pojď ještě ale. Dobrý. A teď žlutej, do prvního. Škoda. Nice. Nice, kámo. Pojď ještě. Ale pěkný, pěkný, hezká otočka, další pěti bába do kapsice. Ještě pojď na poslední. Nice. Ještě dáme červené. Škodíce, ale pěkný sakramensky. Hodně pěkný bonusáček, zatančím ti draku.